Ahoj, dneska jedu na auto, jedu na Oktávku trojkovou, nebo Oktávku 3,5. Je to RSO, ale tak jako zvláštně vybavený, není to úplně jakoby plný RSO, ale má tam nějaké věci, jako třeba tam není panoráma a taková ta lepší výbava. Je to RSO, ale ne jakoby úplně vybavený. Co o tom autě vím? Je to dovoz z Německa. Prodává to někde u Kolína nějaký bazár a mají tam celkem, koukal jsem na ten bazár, jsem si ho prověřoval, koukal jsem, co tam mají za auta, mají tam celkem hezký auta a tak se na to auto celkem těším. Vinko je prověřený, to je jasná věc, to je vždycky, než jedu na auto a servisní historie je taky v pořádku, nebouraný, podle jakoby dat, co jsem zjistil z toho Vinka. A jako má to hezky nafocený, hezky umytý, prostě jo, ale jsou to jenom fotky. Prostě na těch fotkách ta fotka prostě snese hodně, jo. Kolikrát se mi stane, že prostě jedu na auto, který jako není hezky nafocený, není jako hezky umytý a takové věci a pak jako ve finále to auto je mnohem hezčí na těch fotkách, jo. A taky se stává, že ty auta jsou hezky nafocený, hezky umytý, krásně jakoby vyšperkovaný na ten inzerát a pak to je nějaká šumka, jo, takže jsem zvědavý, co to bude. No, každopádně, když už ten dovozce nebo ten bazar už to koupil, jakoby to auto, tak asi věděl, co dělá, protože ta servisní historie je moc hezká, jo, to prostě jezdilo to na volej, tak jak mělo, asi po 20 000. Já teda doporučuji po 15, úplně nelíp po 10 000 to jezdit, ty voleje a měnit. Byly tam i svíčky měněný, spousta jakoby věcí, prostě to se mi líbilo, no. Ale, jak říkám, no, uvidím prostě, co poznám na místě. Těším se na to a určitě dám vědět, co jsem zjistil a co bude, nebo nebude. Studený start. Start hezký. Jo. No, není to ani ohřátý. Nebylo to ohřátý. Ne, nebylo. Jo, to je studený, to je v pohodě. Takový. Tak auto už máme zkontrolovaný, tím, že jsem nemohl natáčet bazaru, tak to natáčím tady před bazarem. Tak, osekaný kola. Brzdy jsou tak na 30% životnosti.
tlumiče vyteklý nejsou. To auto není lakovaný, ani jeden díl není lakovaný. Je to teda vyleštěný, to jsem si hnedka všiml. Byly tady ještě takovýhle hologramky malý, jo. Ono na té kameře to vypadá hůř, než jako ve skutečnosti je. No, jsou tady takovýhle škrábance, ale to jsem všechno klientovi řekl. Máme všechno nafocený. Zadní pneumatiky, ty dostávaly celkem nářez. Jsou už takový jakoby, už dost zničený. Ale přitom ta guma není úplně stará, jo. 21. 42. týden roku 21. To znamená, že to je konec roku 21. Není to úplně stará guma, ale už jako je to svojetá, někdo tomu asi dával dost. Disky, kotouče, to samé jak předek na 30%, ale tady ten disk, ten už bych měnil. No jak jsem říkal, lakovaný to není. Ale je to prostě taková, je to RSO, ale prostě taková ta zvláštní výbava, no. Nemá to třeba elektrický kufr. Jinak auto čistý. Tady samozřejmě pořádně nic není, to je vybrakovaný. Ale auto jako vytepovaný. Vzadu tady jsem si všiml, jezdil pejsek. Ještě tady jsou zbytky chlupů. V autě to je trošku cítit, ale klientovi to nevadí. Výfuky krásně čistý. Diagnostika teda říkala, tam byla vyšší gramy byly na DPF-ku, ale to by chtělo potřeba ještě pořádně projet a vypálit. Bylo tam nějakých 40 gramů. Hraniční mez, když už jakoby to hlásí to auto, že je nějaký problém, tak má 70 gramů. Jinak interiér krásně čistý. Je to prostě vytepovaný, jo. Je to vytepovaný, ten vlad není ohmataný. Vypadá to hezky, no. Ten studený start byl dobrý, ale co už jsem slyšel, že je potřeba tam udělat rozvody na tom. To už je poznat, jo. Ten motor jakoby trošku rezonuje a je to prostě slyšet. Ta pumpa tam jakoby trošku ještě do toho vydává takový zvuky. No jinak ty kola, ty zadní, tady ty pneumatiky, si myslím, že tam tady nemají být ani, protože ono to moc jakoby ten límec toho hliníkáče to moc nechrání. Jo, tady taky prostě jsou o to osekané. Předek. Je to tam prostě všechno osekaný. Tlumiče nevyteklý. Koukal jsem mi ze spoda, to auto prostě ze spoda je hezky, není zrezlý. Tady to trošku osekaný, ale prostě to je prostě z provozu. To jako není nic, co by nějak mělo vadit. Nebo mělo vadit. Není to nic, co by jako vadilo nákupu auta. Tak já už sedím v RSu. Mám už to zkontrolovaný, to auto. Nebylo lakovaný vůbec. Nebylo ani bouraný. Ten interiér je hezky vyčištěný. Ty fotky s tím korespondujou. Jezdil tady pejsek. To jsem klientovi, zákazníkovi říkal. Zákazník s ním je v pohodě. Ale říkal, jestli to dočistí, tam vzadu jsem to našel jakoby na stropnici. No, kola osekaný z jedné strany, z druhé. Brzdy, ty jsou na nějakých 30%. A hlavní co teda je motor, ten je před rozvodama. Jo, tam to bylo prostě slyšet, ten studený start byl dobrý, nebylo to špatný, ale pokud se to začalo ozývat, ten motor jakoby trošku i rezonuje, jako vibruje, to je vlastně znak toho, že ty rozvody, nebo je to jeden z těch znaků, že ty rozvody už je potřeba vydělat. A vlastně všechny tyhle ty poznatky, co jsem tady jako navnímal, co jsem tady viděl, tak jsem nahlásil klientovi, ten s tím samozřejmě souhlasil, říkal, že mu to nějak tak nevadí. Já jsem teda domluvil ještě s bazarníkem celkem výraznou slevu právě na tyhle ty věci
A na základě toho vlastně klient řekl, že to auto chce. Ta sleva byla dost výrazná, takže si myslím, že nebo výrazná, no, jako byla, nebylo to 50 000, to zase ne, ale byla to zajímavá sleva, takže my jsme auto koupili a teďka pojedeme domů. Je to hezký to auto, no. Fakt ten interiér prostě vůbec není špatný, není nějak zničený, bylo vidět, že se o to někdo stará, že prostě to auto má rád. Akorát prostě jsou tam ty věci, které jsem říkal, no, prostě před rozvodama to je a udělal bych i běžný servis rovnou. A vždycky, když se kupují nějaký auta, tak rovnou, když už je potřeba, tak rozvody a běžný servis, to znamená olej, veškerý filtry hlavně v tom kabinový filtr. To lidi málo měněj a mně to přijde jakoby hrozně jakoby škoda, protože vy to vlastně decháte, jo, to co jde do té kabiny, jde to přes ten filtr, tak určitě měnit. Jo, když pak v tom autě jste půlku dne, jako třeba já, tak prostě se toho nadecháte dost a já to měním teda po každý. Jo. Na krásně auto řadilo, krásně jelo, krásně jde za plynem, prostě tomu autu nic není, krom vlastně tady těch věcí. Tak jo, jedeme domů. Tak to byla Octavia 3,5 RS. Takový ještě rychlý shrnutí. Za mě nejdůležitější věc, auto nebylo lakovaný, nebylo bouraný. Pro mě je to opravdu prostě číslo 1, aby to auto nebylo po nějaký velký bouračce. Ta bezpečnost prostě je pro mě důležitá a ty auta po nějakých velkých bouračkách já vůbec nechci brát, ani nechci doporučovat. Prostě jde o to, že když se to třeba na ten předek, když tam vznikne nějaká bouračka, nějaká větší, může se to opravit sebelíp, ale prostě ta tuhost té karoserie už není tak vysoká jako z té výroby. To znamená, že když tam nabouráte na stejné místo, už to prostě tolik to auto nechrání tu posádku. Takže pro mě jedna z těch nejdůležitějších věcí na tomhletom RSu nelakovaný a nebouraný. Druhá věc, jasná servisní historie v autorizovaném servisu. Je vždycky dobrý prostě vědět, co se s tím autem dělalo, jak často jezdilo na volej a můžeme si představit, v jaký kondici to auto bude. Zároveň, když to pak klient bude prodávat, bude se mu to prodávat líp, protože může doložit tu servisní historii. Všeho všudy. To RSO na té testovací jízdě se chovalo moc hezky, to znamená, ten motor šel úplně krásně, hezky to reagovalo, mělo to dostatečně výkonu, ta karoserie prostě byla tuhá, i to řízení bylo prostě přesný, přesně tak, jak to má být. Jo, některé ty auta, třeba na těch kilometrech, co bylo to RSO, tak už je znát, že jsou takový opotřebovaný, už to prostě není příjemný, plave to auto, tohle to prostě řídilo, jelo úplně přesně tam, kam mělo, jak jsem zatočil lehce volantem, bez problémů, bez odezvy, prostě krásně to poslouchalo to auto. Takže auto jsme doporučili, nebo auto jsme koupili, to, že tam jsou ty brzdy a ty rozvody, to je běžná věc, to je prostě tím nájezdem, to není nic, co by bylo nějak nestandardní, dostali jsme na to super slevu, klient s tím byl hrozně spokojený, jeli jsme s tím pak domů a nemusíte vynachválit to auto, takže za mě povedený nákup a doufám, že bude víc takovýhle aut. Ještě jedna věc, co se týče toho lakování, když to má do nějakých 200 mikronů, je to jemnej přelak, mohlo tam být nějaká odřenina, mohlo tam být nějaký škrábanec, takže to není na závadu. Horší je, když to má nějaký kit, tak to už mě zajímá víc a jdu víc dopodrobná, vím, na co se mám zaměřit. Samozřejmě dneska každý druhý auto je jemně lakovaný, protože každý má havarijko a dělá se to přes to havarijko, jo, takže to, že prostě nějaké auto má třeba na dveřích 200 mikronů, to neznamená nic. To už si jako dokážu pohlídat a vím, že tam byla nějaký škrábanec a že to bylo jemně láklý. Tak jo.